Zdejde, já si tam u dalšího videa ze hry Shakes and Fidget. Teďka dlouho let's play nebyl, protože se mi do toho nějak nechtělo, tak. A tady můžete vidět náš nový účet. Tak. Teda máme 3 nové účty. První na S18, level 8, Vojta Master. Nemáme žádný cech, pokud chcete, tak mě pozvěte. Pak Vojta Master na s1.subgame.in. To nevím, co je za server, prostě jsem se tam zaregistroval. To je divný, ale to je jedno tak. A třetí je na s9.us, což je americký server. Takže to jsou všechny naše nové účty, ty starý už znáte, tak. A jak vidíte, dali jsme Sukubuse, tady jsme u demoralizujícího démona. Tady bych si měl napsat zuřivýho vlka, tak. 6. Tak. Zuřivý vlk, tak. OK, a tady nám nic nepadlo, jsem se díval, tak. A zapneme si stopky, teďka je to podle mě tak minuta, tak. Tady vidíte nějaký kraviny, tak. Stopky online, tak. Stopky online. Stopky, tak start. Se nám startovali stopky, tak. Teď jsme se teda už dívali, máme dokončený úkol. Na 5 lokery jsme si samozřejmě dali, tak. Arénu bychom mohli zkusit. Pejt. Pojď pejte. Jsme level 44. Jo, pejta si podle mě dáme. Spíš skoro určitě dáme. Ještě má hulku naštěstí. A protože nedává kritiky. A on nám dá kryt. Ne. Jo, nedal nám kryt. Jo. Haha. Podívejte se na jeho štěstí, tyjo. Štěstí, že nám nedal kryt. Máme skoro žádný elík na to. Tady už nemáme nic, tak. Nemáme skoro žádný elík na výdrž, jenom ten malinký. Tak a tady už bude konec, tady nic zajímavého nemáme. Tak. Tady se podíváme na S8, tady se můžete podívat na moje věci. Tahle nám padla teď v obchodě hůlka. A kde to je zas? Jo, tady mám tuto dobrodružství 0. Jo, tady jsou ty světy nový. Tak. Hop. Jsme level 3. A koupíme si taky novou hůlku, která nám padla v obchodě. Je mnohem lepší než ta naše dosavadní. Podívejte se na poškození. Tak. Tady už jsme si dávali arénu. Takže si dáme akorát nový úkol. Sranda je, že tady normálně můžeme přeskakovat úkoly. To je nějak tak, že to je jakoby americký server nebo něco takového. Takže tady normálně můžeme přeskakovat úkoly. To je sranda. Tak a tady koupíme hůlku s výdrží. Tady bychom si to taky mohli dát česky. Já mám rád Shakes, který je jiný. No, dělej. Který je jinak než česky, takže to budu mít česky, tak. A podíváme se na tuhle hůlku s výdrží. Jestli už si ji můžeme koupit. Ne, ještě nemůžeme, takže si dáme hospodu. A teď jsme si nedali arénku, tak. Mage Artist. Tady budu útočit na jedničky, protože jsou kolem mě. Takže budou dávat je hlas. Super. Tak. Jsme na 40 000 pozici. Tady je to docela chabý. Vidíte, že na 20 000 je dokonce jednička. Na to zaútočíme a získáme pak 200 věhlasů. Tak. A
my teda si dáme další úkol, tak. A přesuneme se na S8. Tam bude vždycky to na nějakém účtě. Teďka jsme jenom tak mleli. A já jsem si to nestartl, sakra. Tak, teďka jsme jenom tak mleli. A teď se podíváme, co nám padlo. Máme lepší. Prd. Můžu si zapnout porovnávání. Tak. Čáro obchod. Tam nám taky nic nepadlo. Tak. Super. A neskusit arénu. Střih, jsme zpátky. Tady šla sestra, tak. Zkusíme si někoho dát. Tam syn Slávy. A jsou nějaký 8. Omlouvám se, že mluvím takhle jemně. Mám čokoládu v puse, takže. Tak. Jaký máme vůbec my staty? Ukaž se. Ach jo. To dneska nějak seká. Omlouvám se. Dělej. Tak, hrozně chabí. A máme docela dost prachů, takže pam. Tak. Tak. Teďka na někoho můžeme zaútočit. Třeba ten Milly vypadá chabě. A taky, že je chabej. Millyho si dáme. Jo, Millyho si dáme, tak. Máme věhlas a máme nejpozici. Jupí! 3, 5, 4, 7. Omlouvám se, že to říkám tak trapně, ale když něco píšu, tak si to říkám takhle. Tak. Další quest. Když stojíme u 3 minuty. A přesuneme se na S. Jo, to už máme. Tak, přesuneme se na S16. Tak. Si taky dáme arénu. Pozemko taky ne, tak. Halda. Pojď. Proč vždycky v aréně jim zbyde tolik na tomhle účtě? Mám takovou smůlu na tu arénu. Zbrojírna. No to jsou lepší boty, jak jsem si toho předtím nevšiml. Tak. Pam. Nazdar. A Elik si koupíme, tak. A nic jiného tady není. Takže to bude asi z tohle účtu všechno, tak. Jo, nevím přesně, co máme, tak. Další účet je z 15, kde nám ještě nedojela do hospoda, takže prd z 15, tak. Další účet bude náš novej, kde můžeme dělat skoro nic. Tak. Čaroobchod, zbrojírna, tam se díval, nic nemáme. Lepšího teda. Tak. To je super být zase v těch začátcích. Tak. Mě teda začátky baví. Tak. Nechápu, proč furt říkám tak. Vidíte, že už jsme na 7000 pozici. Tak. Zase si říkám tak. A nedali jsme si ho. Měli bychom si zvýšit staty. Tak.
Nevím, proč furt říkám tak. Tyjo. Tohle je taky všechno. Trapná. Tak. Tak. Proč furt říkám tak? Ach jo. Nevím, jakou si mám vzít. Jestli tuhle. Nebo tam tu. Každopádně si ten quest dám. Tak, tady taky nic nemůžeme dělat. Škoda, že není za goldy. Už jsem chtěl říct tak, ale pak jsem se zastavil. Tak. Zase. Mohl by mi někdo zakázat říkat tak. Super. Tata. Už má 7 minut, dělej. Tak. Projeli všechny účty. Nesnáším slovo tak. Odteď nesnáším slovo tak. Ach jo. No super. Čaroobchod. Pret. Tak. Tak, zaklínač. To jsme si dali. Napište mi do komentářů, kolikrát jsem řekl tak. I s tím, jak říkám tak. Jestli mi jak teď říkám tak. Prostě kdykoliv, kdy jsem řekl tak prostě to řekněte. Tak prostě to tam napište. Tak. Takže tady jsme se dívali. Arenku jsme si dali, podzemí jsme neskoušeli. Obratnost. Výdrž, tak. Furt počítejte. Jety. Skoro. To si prostě nedáme tak. Počítáte? Tak. Byste měli počítat. Dám si další quest. A tohle bude asi konec let's play. To má 9 minut plus nějaký minuty. Co tam byly, pak mi zase do komentářů napište, která hulka je lepší, tak. Já se s vámi loučím u tohle dílu a teda já se s vámi loučím, už to říkám podruhé a zdar. Vítám vás zpátky a tohle bude úplně, sice už jsem se s vámi rozloučil, ale tohle bude úplně rychlý video, kde si chci udělat pokus o podzemko. Tak, cech, no, super. No, super. Úžasný. Tak. No, ty si trapák. A kostlivec, tak. Jo! To snad děláte srandu. Ach jo. Další epik naštěstí. Ach jo.
Takže se s vámi loučím a ne, ještě si zkusíme dát konečně tady tohle, se jmenuje Zuřivýho vlka, tak. Ten nám dal kritik, takže máme šanci. To bylo krátký video, kde jsme dali kostlivce, takže čau.